Endorfíny se nám do těla vyplavují nejenom při sportu nebo kulturním zážitku, ale také třeba při otužování. Já sama jsem s ním začínala mnohokrát a až teď jsem našla způsob, který mi opravdu vyhovuje. A tak jsem každé ráno plná nejenom endorfínu, ale zároveň posiluji svoji imunitu vůči virům a bakteriím. Pořídila jsem si totiž ruční a hlavovou sprchu z Powder Rain a tím to celé začalo. Co to Powder Rain je? Pod názvem Powder Rain si představte takové pohlazení pokožky vodou. Jedná se o nový druh sprchového proudu, který je mnohem jemnější než všechny dosavadní proudy, které znáte. Jak jste toho docílili? Z trysky, kde je jeden otvor, jsme nyní udělali 6 malých, ano, které přetváří ten proud vody v 1000 mikrokapiček. No a to je přesně to, co se mi líbí, protože při sprchování jsem zahalená do velmi jemného, velmi příjemného proudu, který bych připodobnila jarnímu nebo letnímu deštíku. Ono se to hrozně špatně popisuje, to chce skutečně zažít. A navíc tato sprcha je velmi tichá, dokázali jsme ušetřit o 20% hlučnosti a zároveň se i méně rozstřikuje, což je praktické u těch sprchových koutů, kde chybí zástěna, a já sama doporučuji dát i tuto sprchu k vaně. Pro začátečníky v otužování, mezi které se řadím samozřejmě i já, mám několik dobrých tipů. Nezačínejte hnedka ledovou vodou, ale nastavte si teplotu vody třeba na 20 stupňů a začněte postupně, třeba jenom na 10 sekund. A časem ubírejte teplotu vody a přidávejte čas. A jakmile si na toto zvyknete, tak můžete přitvrdit. A jak? Na to máme náš další proud Intense Powder Rain. Jak už samotný název napovídá, jedná se o silný koncentrovaný proud. Přesně vím, o kterém mluvíte, protože já si s ním doma masíruju nejenom záda, ale i šíji. A je úžasný, intenzivní a skutečně potom jsem z něho zrelaxovaná. A navíc velice dobře se vymývá s ním šampon z vlasů. A já mám pro vás další tip pro otužování. Nezačínejte od zhora, ale začínejte od nohou. Ideálně od pravé části vnějšího chodidla, které je nejdál od srdce, a postupujeme směrem nahoru. A na to bych vám doporučila náš Monorain, jednolitý proud, takzvanou knajpovu metodu. No to přesně vím, o čem mluvíte, to je jako když si nohy polévám vodou z konve. Jenomže já doma nemám jenom tuhle ruční sprchu, ale mám doma i tuhle krasavici. Horní hlavovou sprchu Rainfinity, která má samozřejmě Powder Rain, ale ještě další dva proudy, které to jsou. Má Intense, Powder Rain a Rainstream. Rainstream to je takový krásný regenerační proud z perličkových provazců. Velmi příjemný, a když vlastně stojím pod tou sprchou, tak jsem celá zahalená. A může mi zůstat vlasy suché i obličej, protože ta horní sprcha lze nastavit. Ano, úhel sklonu se dá nastavit od 10 do 30 stupňů. A navíc to prohnutí, které vidíte u té sprchy, slouží k tomu, že ten proud vás zahalí kompletně celou, nejenom hlavu a ramena, ale celé tělo. Řekli jsme si i ukázali, jak začít s domácím otužováním. A já závěrem připomenu několikrát. Posilujeme imunitu, zlepšujeme metabolismus, pokožka vypadá mladistvěji a mně osobně se líbí větší dávka endorfínu. Protože s dobrou náladou se vždycky dobře začíná den, i ten pracovní.